Dobrý den, právě se nacházíme v prvním sále expozice Městského muzea v Týně nad Vltavou a tento sál je věnovaný té nejstarší historii, tedy pravěku. Je to takzvaný sál archeologie. My máme na Vltavotýnsku jednu takovou velmi zajímavou raritu, že totiž jedno z nejstarších osídlení v jižních Čechách bylo nalezeno nedaleko odtud, u Žimutic. Byla tam nalezena osada, která se datuje do období mladší doby kamenné, to znamená někde do rozmezí 5,5 tisíce až 2,5 tisíce let před naším letopočtem. Ukázka vlastně kůlové chaty toho původního obydlí, jak vypadalo v té pravěké osadě, potom je tady vedle nás kousek ve vitrině. Takovým centrem téhleté expozice je pravěká mohyla s kosterním pohřbem. My jsme chtěli ukázat návštěvníkům, jak vypadal pohřební rytus právě v období před naším letopočtem. A protože na území Vltavotýnska se nachází poměrně veliké množství mohylníků, tedy soustředěných mohyl, jakýchsi pravěkých pohřebišť, tak jsme právě tady do té archeologické části instalovali model mohyly in situ. To znamená, jak taková mohyla vypadá, pokud ji člověk v dnešní době vidí někde v lese nebo na poli, a potom je vidět průřez mohylou, to znamená, jak vypadá ten kosterní pohřeb v té mohyle, pokud archeolog tu mohylu odkryje. Poměrně četnými exponáty, s kterými se návštěvník setká v té pravěké expozici nebo v té části věnované tedy pravěku, jsou takzvaná bronzová žebra. Máme tady i jeden z největších pokladů bronzových žeber, který byl nalezen v nedávné době přímo tedy člověkem tady z Týna nad Vltavou a ten poklad tady máme vystavený. Lidé se často ptají, co to jsou ta bronzová žebra neboli hřivny, pokud vidí popisku. Jsou to v podstatě jakési bronzové polotovary, tedy napůl zpracovaný kov, které se právě ohýbaly do tvaru těch podkov většinou, protože se pak daly snadněji svázat nebo pověsit na nějakou tyč. A používaly se vlastně předtím, než u nás nastoupily mince, než nastoupily platidla. Takže to bylo v rámci směnného obchodu velmi žádané zboží. Celá expozice je samozřejmě vybavena dotekovou databází, takže pokud má návštěvník zájem se hlouběji seznámit s danými tématy, tak může využít dotekové obrazovky a veškeré informace k těm daným problémům, které ho zajímají, si tady může na těch dotekových obrazovkách vyhledat. Takže nejenom, že ta expozice je popsaná na jednotlivých panelech, ale potom více těch textů se nachází přímo tady v té dotekové databázi.